prohlásila dnešní slavnostní večer za zahájený. Věřím, že jste všichni už stihli se cinknout a připít na zdar dnešního večera. A že mohu tedy ohlásit první taneční sérii pro všechny přítomné. Klasicky první nemůže být nic jiného než vals. Takže vals, čaj, čačata, kostro, to jsou tance první taneční sérii. Se srdečně zvání na partner.
Kazmíra Kuduru, tanec s tímto názvem a být charakteru tanci. A o této druhé a pošle partnerku zase té a další.
Pouště.